trošku schizofrenní místnosti. A vlastně já jsem ten tichý, jsem ze společnosti H1.cz, což já nevím, možná některý tady tu firmu znáte. Děláme vlastně internetový marketing a všechny věci okolo poradenství a mimochodem právě optimalizace pro vyhledávače. A celá tady ta dnešní přednáška by měla být o tom, co vlastně optimalizace pro vyhledávače je, co do toho spadá a vlastně jaký jsou nějaký základní postupy, jak ty stránky upravovat, jak se dostat ve vyhledávačích nahoru, jak dosáhnout nějakých svých cílů a tak dále. Úplně na úvod, já se vás zeptám, můžete se třeba přihlásit, kdo už jste se někdy s tím pojmem setkal, nebo kdo víte, co to je? Dobře, děkuju. A ještě teda jeden poslední dotaz takhle hlasovací. Kdo z vás, nebo kolik z vás tady lidí jsou ITci, programátoři, nebo něco v tom smyslu? Super. Já mám hroznou rád, že to takhle je, protože optimalizace pro hledávače je jako klasicky pojímaný jako programátorská záležitost, prostě nějaká IT věc, kde člověk musí být naprostý programátorský dík a já nevím co všechno. Ale přitom opak je pravdou, o tom programování to vlastně skoro vůbec není. Optimalizace pro hledávače je o všem jiným než o programování, o vytváření nějakého obsahu, o nějakým popularitě toho vašeho webu a tak dále. Já teda úplně první, co zkusím, tak ukážu vlastně, kam ta optimalizace pro hledávače spadá, než se pustíme do toho, do té samotné věci, tak nějaký trošku kontext tomu dáme. Tak, vlastně tady to je nějaký základní obrázek, který ukazuje, jak vaši návštěvníci nebo uživatelé vašeho webu dosahují těch vašich cílů. Jo, to znamená, na začátku je nějaký uživatel, který musí přijít přes nějaký zdroj návštěvnosti, což je ten první obláček. Následně vy ho na tom webu nějakým způsobem musíte zpracovat a zpracovat ho tím stylem, aby dosáhl toho cíle webu, což je vlastně ta poslední kulička. Ten cíl webu samozřejmě může být naprosto libovolný, úplně nejlíp se to vidí na e-shopech, kde je to naprosto jasný. Cílem webu je, aby tam uživatel nakoupil, aby něco naházel do košíku, odeslal objednávku, poslal peníze. U nějakých obsahových webů je to samozřejmě trošku složitější, tam ty cíle jsou takový trošku nejasný, případně špatně měřitelný, typu, že uživatel přišel a opravdu tam našel, co hledal. Z toho obchodního hlediska samozřejmě zase je to o tom, že viděl třeba nějakou reklamu, kliknul na nějaký AdSense banner a tak dále. Rozhodně, co je hrozně důležitý, ten první obláček, zdroje návštěvnosti, odkud k vám můžou lidi chodit, tak samozřejmě my se tady budeme bavit o takzvaných přirozených výsledcích hledání, což jsou výsledky v Google, v seznamu, ve fulltextových hledávačích. Když zadáte nějaký dotaz, tak právě ta hlavní oblast uprostřed, kde vlastně vyjíždějí ty výsledky seřazený, řekněme, podle nějakých kritérií. Nicméně samozřejmě vyhledávače nejsou jediným zdrojem návštěvnosti, když poslední dobou velice významným a čím dál tím významnějším. Další můžou být různý bannerové kampaně, e-mailingy, samozřejmě nějaký zpětný odkazy z jiných webů, přes kterým se k vám lidi proklikají. Samozřejmě můžete mít silnou značku, takže k vám lidi budou chodit přímo, že jo. Různý affiliate systémy, offline reklama v rádiu, na billboardech. A vlastně poslední z těch, co jsem tam nezmínil, tak je PPC reklama. PPCčka, to jsou takový ty placený výsledky, které vidíte, když si zobrazíte výsledky hledání na Google, na seznamu, tak to většinou je takový ten pravý soupec, oni to mají zpravidla nazvaný něco jako sponzorované odkazy. A občas to bývá i nahoře na těch prémiových pozicích v té hlavní oblasti, než začnou ty přirozené výsledky. PPCčka a přirozené výsledky se od sebe liší naprosto zásadně, protože PPC reklama za tu se platí těm vyhledávačům. A obecně hrozně zjednodušeně funguje na principu nějaký aukce, to znamená, kdo víc přihodí, tak ten se zobrazuje vejš, je to trochu složitější, ale zjednodušeně takhle stačí.
Zatímco přirozené výsledky hledání, to je ta hlavní oblast těch výsledků ve vyhledávačích v Google seznamu, tak přirozené výsledky za ty se těm vyhledávačům neplatí. Ty vyhledávače řadí ty nalezené stránky podle nějakých kritérií, řekněme podle relevance, podle nějaké kvality, podle nějakých dalších věcí. A víceméně snahou vyhledávačů je v těch přirozených výsledcích hledání vrátit uživateli nahoře ty stránky, které on opravdu hledá a který opravdu chce. Jo, je to trošku magie, třeba už jenom naprogramovat takovýhle vyhledávač, protože odhadnout z nějakého jednodvouslovního dotazu, co tam ten uživatel zadal, co vlastně ve skutečnosti chce a které stránky jsou nejlepší, tak to samozřejmě je trochu věštění z křišťálové koule. Ale více ty vyhledávače se snaží tohle to dělat a plus minus jim to jde. A vlastně SEO jako optimalizace pro vyhledávače v tom užším slova smyslu je právě disciplína, která se zaměřuje na to, jak se svým webem dostat co nejvíc nebo nejvejš, neboli jak ty jednotlivé faktory, podle kterých to ty vyhledávače řadí, nějak jako vyladit, abych se dostal co nejvíc. Tak, pak tam mám ještě druhý klíveček, to je ten samotný web a ten je neméně důležitý, protože to, že dostanete uživatele na svůj web, tak to vůbec nestačí. Protože uživatel se sice může dostat na váš web, ale může to být úplně špatný uživatel, který hledá něco úplně jiného a ten váš web je mu k ničemu. Nebo může to být sice třeba dobrý web, tematicky zpřízněný, ale on to třeba vůbec nepozná, protože tam na první pole na té stránce vůbec nenajde informaci, o čem ten web je. Jo? Nebo se tam ztratí, prostě zacyklí se. Asi to znáte všichni, že jako hodně často jste prostě zabloudili nebo se úplně ztratili na nějakým webu nebo vás tak našlo, že jste to prostě zavřeli a šli jinam. Tady to je záležitost, která se týká takzvané použitelnosti, neboli aby se vám web dobře používal, abyste to chápali, aby byl intuitivní. Jsou tam i další věci vesměs jako z obchodního hlediska, to znamená nějaká přesvědčivost, opravdu jak toho člověka zmasírovat a přesvědčit, že zrovna ten váš web je ten správný, že je důvěryhodný, že nevím, třeba ty vaše služby jsou nejlepší, nebo že to zboží máte nejlevnější podle toho, jak na to jdete, a tak dále, a tak dále. Samozřejmě důležitá do jisté míry je i grafika, i když daleko míň, než se obecně soudí. Obecně vzhled a grafika jsou až skoro na posledním místě těch důležitých faktorů, které rozhodují o tom, jestli ten váš web je úspěšný. Jo? Takže to je třeba dost častá chyba, že hodně firem a hodně lidí prostě, když si vyrábí web, tak začíná tím, že si chce nejdřív vidět grafiku. V poslední se doladí, ale nejdřív uděláme grafiku. Ne, grafika je úplně to poslední. A poslední věc je samozřejmě značka. Čím máte silnější značku, tak tím máte věrnější uživatelé. Samozřejmě ty lidi vám věří, takže třeba můžete si dovolit prodávat za zásadně vyšší ceny a lidi vám stejně budou věřit. Lidi se vám tam budou vracet, takže už nebudete muset třeba vydávat tolik peněz na nějaký přímý přivádění návštěvníků ve smyslu právě výkonové reklamy. Budou vám tam lidi chodit třeba přímo tím, že zadají vyloženě tu vaši adresu, já nevím, Microsoft.com, že jo, třeba. Jo, a tak dále. A zase všechno je to o nějaký strategii, kterou nasadíte. Můžete jít opravdu jenom přesto, že budete jet jenom PPCčka a SEO a budete prostě furt si tam přivádět nový a nový návštěvníky, ty zpracujete třeba, je přesvědčíte na nejlevnější cenu a odejdete. Nebo naopak můžete budovat značku, to znamená hodně dávat do nějaký brandový reklamy, ať už do banneru nebo do nějaký inteligentnější reklamy a vlastně vytvářet si nějakou lojalitu těch uživatelů, vytvářet si nějakou pevnou solidní základnu, která se vám nebude neustále vracet. Je to všechno na vás. Důležitý ale je, že spousta těch faktorů, které tam jsou, tak rozhodují o tom, jestli ten váš web úspěšný nebo ne. A ty příchozí návštěvníky zpracovávají a nasměřovávají k tomu cíli. Tak, co je ten cíl? Tak samozřejmě konečný cíl je totožný s cílem webu. A to je cíl nejenom toho vašeho webu, ale i těch vašich snah kolem optimalizace. Tady opravdu jako jedna z největších jako zůvěřivostí, která vládne světem, tak je takovej ten naprosto mylný dojem, že cílem SEO je být první na nějakou frázi typu letenky, třeba když právě letenky, ledničky, pračky. To je absolutní nesmysl. Z mnoha důvodů řekneme si proč.
ale i kdyby to byl, jakoby, řekněme, prostředek nebo jeden z prostředků, tak cílem vaším není být první na slovo letenky. Vaším cílem je vydělat peníze, prostě přivíst co nejvíc návštěvníků, třeba nebo čtenářů na nějaký váš obsahový web a tak dále, a tak dále. Maximalizovat obrat, podíl, návštěvnost, zisk, záleží, jaký máte typ webu. To je cíl, prosím vás. A vlastně všechny ostatní věci, o kterých se tady budeme bavit, tak je jenom prostředek, jak k tomu cíli dojít, jak ho dosáhnout. Jo? Čili pokud prostě budete mít nějaký web, tak třeba úplně typicky, já nevím, budete prodávat ty ledničky a můžete prostě vynaložit hrozných milionů na to, abyste se dostali první na slovo ledničky. A pak zjistíte, že jako super, můžete se jako pochválit, jak jste super, že jste první na slovo lednička, a zjistíte, že třeba zrovna ze slova ledničky k vám chodí spousta lidí, ale nikdo si neobjednává. Jo. A pak se v tom budete hrabat a zjistíte, že třeba všichni lidi nebo většina lidí, co si objednává, tak jsou lidi, kteří nechodí přes frázi ledničky, kteří chodí třeba přes nějaký konkrétní dotaz typu, nevím, lednička, AEG, já nevím, ABCD, 1, 2, 3, jo. A že třeba ta obecná fráze ledničky je sice jako super, jako dosáhl jsem svýho cíle, jsem první na slovo ledničky, ale je to úplně k ničemu, protože vám to neplní ten cíl toho webu. Tak, takže předmětem SEO je nalezitelnost informací a tedy optimalizace strany pro hledající lidi. Jinými slovy, aby když nějaký člověk na internetu kdekoliv, jakkoliv hledá nebo chce najít to, co vy nabízíte, tak aby prostě přišel k vám. Což je daleko širší pojem, než jenom to být první na slovo ledničky samozřejmě. Jo? Není to vůbec o fulltextech jenom, je to i o spoustě dalších věcí, to znamená, že do SEO samozřejmě patří i třeba veškerý klasický odkazy z různých tematických webů. Já když prostě budu prodávat zájezdy, například budu nějaká cestovní agentura, tak do SEO mi samozřejmě patří i to, že zpracuju veškerý, já nevím, obsahový weby, který třeba někde publikují nějaký cestopisy. A prostě do každého cestopisu nebo pod něj nebo někde kolem něj prostě naflákám odkazy, aby ty lidi z toho cestopisu chodili ke mně. Protože když bude cestopis do Egyptu, tak je dost pravděpodobně, že ten člověk třeba chce taky do Egypta a tak ho prostě k sobě nasměru. To je taky SEO. Do SEO samozřejmě patří já nevím, třeba zbožový vyhledávač, zboží.cz, já nevím, eureka.cz a takovýhle věci. To jsou věci, které s klasickýma fulltextama nemají vůbec nic společného. A dost lidí tam samozřejmě řadí podle nějaký ceny, pak je to poměrně jednoduchý, tam můžete vyhrát jedině tím, že máte nejnižší ceny. Ale hodně lidí řadí třeba zase i podle nějaký relevance, takže zase dá se s tím pracovat, to je taky SEO. Jo, SEO není rozhodně o tom být první na slovo letenka, nebo na slovo lednička, nebo Egypt. Tak, ten druhý vlastně prostředkem se je zviditelnit web tak, aby je nacházel co nejvíce dobře zacílených návštěvníků za přijatelné náklady. Tam je všechno důležitý prostě, musí to být zacílení návštěvníci, musí být co nejvíc a samozřejmě musí vám to vydělat víc, než kolik jste do toho dali, jinak to samozřejmě nedává smysl. Já když tady to shrnu, tak dokonce takový to dnešní pojetí SEO, jo, oproti tomu, který bylo před 5 až 10 lety, že cílem je být první na slovo lednička. Tak to dnešní pojetí je takový, že dobrý SEO je takový, nebo nejlepší SEO má ta firma, která bude fungovat dál, i když by se dneska vyply všechny Google seznamy a všechny fulltextové hledávače. V okamžiku, kdy se všechny, představte si, že by se všechny Google seznamy takhle zrušily, tak v okamžiku, kdy k vám neustále dál budou prostě chodit lidi, tak pak máte dobrý SEO. Je to trošku na hlavu postavený, jakoby, ale když se pak na těm vůbec zamyslíte, tak přesně takhle to celý a takhle to funguje. Tak. Ještě než se vrhneme na ty konkrétní kroky, kterýma se dají ovlivňovat ta úspěšnost ohledně toho celého širokého SEA, tak tady jsou dva takové zákony, které by se měly tesat do šutru a nevím, prakticky jsou to nějaké obecní principy, které platí. Za první, dlouhodobě přínosné kroky jsou samozřejmě vždycky lepší než krátkodobá řešení. Jde o to, že spousta vyhledávačů, samozřejmě jako programují lidi, je tam spousta chyb, spousta děr, dají se nějakým způsobem ty díry odhalit a využít. Jo? To znamená, že já můžu udělat nějaký krátkodobý krok, kdy vlastně si to přivohnu, tak abych se hodně rychle vyšvihl nahoru v těch vyhledávačích.
Nicméně jde o to, že třeba ten vyhledávač se toho všimne a za 14 dní, za měsíc, za dva tu díru opraví, změní trošku pravidla a já se zase propadnu dolů. A je, velice často tady ty kroky, i krátkodobý, dlouhodobý, samozřejmě stojí dost peněz. A samozřejmě, že je daleko lepší, pokud ty peníze investují do nějakých řešení, které jsou dlouhodobý, trvalý, než do řešení, které prostě za měsíc zase přestanou fungovat. Jo, úplně typickým příkladem, teďka trochu předbíhám, ale úplně typickým příkladem jsou různý patičkový zpětný odkazy, takový ty výměnný lišty, já nevím, možná to vidíte na některých webech, kdy vlastně dole na spodu webu o ledničkách je odkaz na pneumatiky a na dovolenou a já nevím na co všechno. To je věc, která třeba na Seznam funguje dneska naprosto výborně. Jo, z Google už je to trochu složitější, i když taky, ale na Seznam funguje naprosto výborně. Takže spousta lidí dělá třeba to, že za hrozný prachy nakupuje zpětný odkaz jakhle z patiček naprosto nerelevantních webů. A samozřejmě je to vyšvihne nahoru. Jo? A oni si koupí třeba tu patičku na rok, na dva. Jenže jde o to, že Seznam i Google samozřejmě na tom intenzivně pracují. A je taky možný, že třeba já nevím, za 14 dní, za měsíc, se tam prostě udělá nějaké opatření, že najednou ty patičky přestanou fungovat. Jenže vy to máte úplně ty prachy, kde jste si prostě koupili ty odkazy na rok, na dva, že jo. A najednou vám to přestane fungovat, kde jste ty prachy jako vyhodili oknem. Takže určitě dlouhodobý přínosní kroky jsou lepší než krátkový řešení. A teď je otázka, jak je ta rozpoznat, že jo, jaký jsou ty, jak poznat celý ten krok jako je dlouhodobý. To je hrozně jednoduchý. Jde o to, že vyhledávače vždycky fungují a budou fungovat podle zákona, co je dobrý pro uživatele, je dobrý pro vyhledávače. Neboli pokud budete dělat takový web, aby byl v souladu s tím, co ten uživatel opravdu chce, co ten uživatel opravdu hledá, tak vždycky se budete dlouhodobě umisťovat na těmi vyhledávačích dobře. Jo, to znamená, pokud ten web bude mít přesně obsah, který chcete, pokud bude mít nějakou strukturu, který ten uživatel očekávají, pokud bude plnit jejich cíle a tak dále, a tak dále, a tak dále, tak jste vlastně v souladu s cílem těch vyhledávačů, že ty vyhledávači ať budou zalepovat jakýkoliv díry, měnit algoritmy, jak chtějí, tak vždycky budete jakoby v konzistenci prostě s těma jejich předpokladama a vždycky vás ty vyhledávače budou umisťovat vysoko. Takže pokud budete dělat jakýkoliv krok v SEO, tak vždycky se zamyslete ne nad tím, jak by se jako dalo očurat ten vyhledávač, ale vždycky se zkuste zamyslet nad tím, jestli je to dobrý pro ty moje uživatele nebo ne. Pokud si dojdete k závěru, že je to dobrý pro uživatele, tak je to dobrý pro vyhledávač. Tak. Jo, ještě je tady nějaká terminologie, abyste věděli teda vůbec, když na těch pár pojmů narazíte, o co jde. Tak, SEO je Search Engine Optimization, neboli optimalizace pro vyhledávače. Jak říkám, ten výraz je zastaralý a ten překlad už je úplně česky strašně nešťastný, protože je to rozhodně širší disciplína, než jenom zaměření se vyloženě na vyhledávače a už vůbec ne nějaká optimalizace. Víceméně ten správný pojem by měl být něco jako, že optimalizace pro hledající lidi. Ale to je samozřejmě, jako nezní to tak sexy, že jo? Jo? Tak, druhý trochu širší pojem je SEM, Search Engine Marketing. Což je jakoby nadřazený pojem, kdy vlastně SEO je jenom jednou ze součástí Search Engine Marketingu. Druhou nedílnou součástí Search Engine Marketingu jsou právě ty PPC kampaně, o kterých se bylo. To znamená, ta reklama prostě v těch výsledcích hledání napravo a nahoře. A samozřejmě i spousta dalších věcí, typu katalogy že jo, a tak dále a tak dále. Co se týká potom samotného pojmu vyhledávač, tak tam jsou vlastně dvě různé věci. První je nějaká, které se pod tím pojmem můžou skrývat. První je nějaká vyhledávací technologie nebo vyhledávací stroj. A je to prostě nějaký program, který je napsaný a něco dělá, že nějaký robot, který prostě prochází jednotlivé stránky, pak se pamatuje v nějakém indexu, pak vrací ty výsledky těm uživatelům a tak dále. A ten robot pak běží na nějakém konkrétním webu. Proč je to dobrý rozlišit? Jde o to, že těch technologií, těch vyhledávačů je samozřejmě řádově méně než vyhledávačů ve smyslu konkrétních webů. Jo. Jinými slovy, na spoustě vyhledávačů v takovým tom obecným povědomí běží na pozadí úplně stejný robot, úplně stejná technologie. Takže v Čechách nás zajímají prakticky dneska jenom dvě technologie. Googlovský full text a
seznamovatky full text. Nic jiného už dneska vůbec nemá ani trochu smysl řešit. Nějaký Morfeo nebo Jigsaw, ty už jsou dneska odepsaný, ale je úplně ztráta času se jima jakkoliv zabývat. Co se týká seznamáckého full textu, seznamáckého robota, tak ten dneska běží opět už jenom na seznamu. Nějakou dobu teďka běžel na Atlasu, ale jenom do té doby, než byl Atlas koupený centrem. Takže dneska běží seznamácký full text jenom na seznamu, nicméně tomu stačí, protože samozřejmě seznam má jako poměrně nezanedbatelný podíl na trhu vyhledávání. Otázka je jaký, ale asi minimálně stejně velký jako Google. A přibližně taky plus minus stejný, když narazíte na nějaký statistiky, že seznam má prosím vás 60 nebo 70%, Google má 20, tak to jsou absolutně zkreslení čísla. A ta skutečnost je opravdu řádově jinde. Takže když se podíváte na průřez nějakýma všema webama, odkud tím tam lidi chodí, tak je to většinou, když to zprůměrujete, už dneska tak půl na půl. Takže určitě má Google daleko větší podíl, než se obecně míní a než se zveřejňuje, ale ten seznam prostě je samozřejmě strašně klíčový, důležitý dneska. A druhá technologie je teda Google, googlovský full text. Ten běží samozřejmě na Google, běží na centru, běží na Atlasu, nevím jestli už, ale rozhodně pokud neběží, tak jako by pár dnů běžet bude. A běží i na, nebo běžel i na seznamu, pokud jste na seznamu zaškrtli hledání ve světě. Seznam se teďka s Googlem rozloučil a překlopil to hledání ve světě na Microsoftí stroj, což je asi nějaký další třetí vyhledávač, ale vzhledem tomu, že na seznamu to hledání ve světě skoro nikdo nevyužívá, tak to nemá zase opět vůbec smysl jakkoliv řešit. Jo, takže důležitý jsou pro nás dva seznamácký full text a Google full text. Co je dobrý, že jsou oba postavený na hodně podobných principech. To znamená, že prakticky nemusíte řešit, že tohle to platí na seznam a tady to platí spíš na Google většinou. A můžete prostě být v souladu s nějakýma těma základníma postupama v SEO a principama a ono to bude fungovat tak nějak plus minus všude. Tak. Ještě když jsem na ten vyhledávač, jako tu vyhledávací technologii narazil, tak asi jenom hodně stručně, jak to teda vůbec funguje. Funguje to vlastně tak, že tam vyhledávač, jako ta technologie, ten program, nějakým způsobem prolejzá web takovým pavoukem, nebo já nevím, jak se tomu vlastně říká, crawlerem, spiderem, nevím. Je to jedno prostě, nebo to, že nějaký ten robot si stáhne nějakou stránku, zapamatuje si veškerý text, případně nějaký další informace o ní, dá si je dovnitř do nějaké databáze a pak se podívá, kam ta stránka dál odkazuje. A po těch odkazech zase přichází takové na další a další stránky na celém internetu. Jo, takže vlastně po jednotlivých odkazech, jak stránky mezi sebou vzájemně odkazují, tak takhle jsou ty roboti schopní schrůstat naprostou většinu zajímavých a důležitých stránek a dostat je do té své databáze. V okamžiku, kdy pak hledáte vyhledávači, tak ten robot se prostě podívá do té databáze, vytáhne si všechny stránky, které jsou k tomu vašemu dotazu nějakým způsobem relevantní, seřadí je podle nějakých faktorů a vypíše vám je. Takže takhle nějak funguje zjednodušeně vyhledávací stroj. Je to pak důležitý pro nějaké další věci. Dalším frází je klíčový slovo a klíčová fráze anebo dotaz. Tam je to, občas se to zaměňuje, tady ty tři věci a berou se jako synonyma, ale když bychom měli být úplně akademicky přesný, tak dotaz je to, co zadáte do toho vyhledávače, zatímco klíčový slovo nebo klíčová fráze, což je jako víc klíčový slov za sebou, nějakým sousloví, tak je to, co je přímo umístění na té vaší stránce. A jako ten základní princip je tak ten, že ten vyhledávač jakoby spáruje ten dotaz, který se zadali vy s těma klíčovýma slovama, co jsou na těch vašich stránkách a podle toho to nějak řadí. Ale dost často se tady ty fráze jako různě zaměňují, ty tři slova, takže asi nemá smysl většinou to řešit. Tak, co je pak strašně důležitý, tak jsou ty faktory, podle kterých ty full texty řadějí. Ty se obecně členějí na dvě základní velké skupiny, takzvaný on-page faktory a off-page faktory. On-page faktory to jsou faktory, které máte přímo na tom svým webu, to znamená, které máte pod kontrolou a můžete je přímo ovlivnit.
Jo, typicky, jak je ten web naprogramovaný, proto jsem se ptal, jestli tady někdo programátor, protože to je jeden jako poměrně malý faktor a tím to končí. Jo. Další, jaká je tam struktura toho webu, jaký jsou texty, jak jsou udělaný, jak jsou napsané titulky a tak dále, ještě se o tom budeme bavit. Obecně prostě on-page faktory máte plně pod svojí kontrolou a dneska hlavně v těch hodně konkurenčních oborech je to tak, že kompletně všechny weby, které jakoby tam chtějí mezi sebou soutěžit v tom SEO, tak musí mít ty on-page faktory perfektně vyladěný, mít dokonale udělaný kód, mít dokonale napsané texty, dokonale provedenou analýzu klíčových slov, dokonale udělanou strukturu navigační a tak dále a tak dále. Protože tady ty dokonale vyladěný celý web z hlediska on-page faktoru je jenom vstupenka do závodu. Jo? A ten závod prostě, když jsou všichni na té startovní linii, tak se pak rozhoduje takzvanýma off-page faktorama, neboli věcma, který nemáte přímo na svým webu, který jsou nějak kolem vás, ale přitom vás ovlivňují. Typicky jsou to zpětní odkazy, neboli kolik cizích webů na vás odkazuje. Ještě se k ním zase dostaneme, takže teď to nebudu nějak dál rozpitvávat. Jaký jsou vlastně nějaký nástroje to SEO a co potom je ovlivňují za veličiny? Zase to projedeme rychle. Tak první, co je hrozně důležitý, nebo takhle, jedna věc, která tam vůbec není, která je brána jako samozřejmost, tak je právě dokonalá technická realizace. To už se tady ani moc opravdu zabývat nebudu, nebo ne nějak do loupky, protože to je jako předpoklad nutnej. Následně, když mám ten web jakoby technicky, programátorsky dobře udělaný, tak jsou to vhodný klíčové slova, které musím dobře vybrat, musím najít dotazy, které lidi hledají, a uspokojit ty lidi hledající přesně na ty dotazy. Jo. To mi samozřejmě ovlivňuje nějaký počet návštěvníků, cílení, musím přivádět dobře cílený lidi a samozřejmě nějakou návratnost investic složených. Tak samozřejmě je pak dobrý, když na ty dotazy jsem co nejvejš, to je logický, ale je to jenom jedna dílčí část, není to rozhodně jeden jediný cíl celého snažení. Další věc, úplně jiná, je přivádění návštěvníků přes odkazy, ať už tím, že budu mít dobře je umístěný ty odkazy, nebo že budu mít dobře popsaný na zase nějakých tematických zpřízněných stránkách ideálně a tak dále. Cílové neboli vstupní stránky, to jsou právě vždycky ta první stránka, na kterou k vám na ten váš web ten uživatel vleze, přijde. Jo, to znamená, že on se proklikne z nějakého vyhledávače, se vždycky dostane na nějakou jednu konkrétní stránku, nebo první stránka celého návštěvy u vás, a tý se říká cílová nebo vstupní stránka, vždycky landing page. A tam je důležité, aby právě ta první stránka ho nějakým způsobem rychle chytla, oslovila, aby věděl, že jo, to je přesně to, co jsem hledal, tady na tom webu zůstanu, budu se proklikávat dál, případně si vidět, co samozřejmě objednám a tak dále. A poslední, co je hrozně důležitý, tak je nějaké měření a vyhodnocování výsledků. Pokud neměříte, nevyhodnocujete výsledky, tak jako byste nic nedělali. Prostě bez toho, že byste zhodnocovali a nějakým způsobem sledovali veškeré důležité statistiky, tak nemůžete vůbec nic vyvozovat, nemůžete si říct, jestli vaše snahy jsou dobrý nebo špatný. A nejde jenom o to, že byste měli na webu nějaký počítanou typu top list, který vám měří, kolik lidí k vám přišlo. Jo? Je samozřejmě důležitý sledovat řadu dalších věcí, přes jaký klíčový slova k vám ty lidi přišli, kolik z nich opravdu uskutečnilo objednávku, v jaký výši třeba ty objednávky byly, kolik lidí se k vám zase zpátky vrací. Hrozně důležitý je samozřejmě nesledovat jenom celkovou návštěvnost, ale všechny tady ty veličiny sledovat i po jednotlivých zdrojích návštěvnosti pro full texty nebo třeba i pro Google speciálně, pro Seznam speciálně, pro PPCčka zvlášť. Něco z toho vyvozovat a tak dále, jo? Tak. Tady toho jsou teďka už se pomalu jako blížíme k tomu, kdo teda toho, o čem se tady dneska bavíme, neboli k tomu, co vůbec jakoby je tou prací, jo? Když máte, když je nějaký SEO konzultant, tak co vůbec dělá. Tohle je tady vlastně nějakým způsobem rozfázovaný, řekněme, od začátku nějakého webu, který ještě vůbec neběží, napadlo vás, já nevím, že chcete udělat ve pohledničkách, tak co vlastně vůbec je potřeba všechno udělat? Tak úplně než kdokoliv poprvé vyrobí jakoukoliv grafiku, jakýkoliv programátor poprvé bouchne do klávesnice,
tak je potřeba to všechno vymyslet. Pořádně si to rozepsat, rozkreslit a mít o tom naprosto jasnou představu. Neboli úplně nejdřív si udělám samozřejmě analýzu trhu, jestli vůbec je potom mít poptávka, jestli tam konkurence, jestli můžu nabídnout nějaké konkurenční výhody, kterýma prorazím a tak dále a tak dále. Co je hrozně důležitý, analýza klíčových slov, neboli já si musím zjistit ty klíčové a vytipovat ty klíčové slova, přes který ke mně ty lidi opravdu budou chodit, kterýma ty lidi oslovím. Volba strategie typu, jestli budu po nejlevnější ceně, nebo jestli nevím, budu nabízet nějakou kvalitu, nebo jestli se budu snažit budovat opravdu jako nějakou značku. Těch strategií samozřejmě může být x různých, zase je to, souvisí to sice se SEO, ale už je to nějaká trošku obchodní záležitost. Nebudeme do toho až tak hluboce zabředat. Na základě těch klíčových slov, který pak máte shrnutý a o kterých víte, že by k vám přední uživatelé mohli chodit, tak vám nějakým způsobem sama vyleze architektura informační nebo struktura toho webu. Jo, to znamená, kde že budete mít nějakou hlavní kategorii, pod ní nějaký podkategorie, ještě nějaký podstránky. To rozhodně nemůžete vymyslet prostě tak, že na zelený louce si vymyslíte, mohlo by to být asi takhle. Pokud se chcete soustředit na SEO, tak veškerá informační architektura musí být postavená na základě velice hluboký a důkladný analýzy klíčových slov. Zase si řekneme pak víc. Podle informační architektury pak postavíte navigaci, kde budete mít jaký menu, co v ní bude za položky, jak se ty položky budou jmenovat, strašně důležitá věc, a tak dále, a tak dále. Vytvoříte nějaký obsah, zase s ohledem na ty klíčové slova, a takový ty věci už hodně okrajový, jak to bude vypadat, jak to bude technicky realizovaný, a tak dále. A pak, co je zase hrozně důležitý, tak je samozřejmě nějaká průběžná zpráva toho obsahu, další rozvoj, neustále prostě vytváření nového obsahu, budování zpětných odkazů. Tak. První naprosto zásadní věc, u kterých se opravdu chci zastavit na hodně dlouho, protože to rozhoduje o úspěšnosti vašich SEO aktivit, tak jako asi zhruba ze 70%, tak je analýza klíčových slov. Dobře udělaná analýza klíčových slov, kdy vy si musíte na ty položky klíčové slova, které jsou pro vás důležitý, které by vám mohly hodit relevantní návštěvnost, zákazníky a za nějaký rozumný peníze samozřejmě a tak dále. Tak, to, co já tady mám, tak je nějakým způsobem těch prvních pět bodů je nějakých pět základních veličin, který u každého jednoho konkrétního klíčového slova nebo dotazu můžete vyhodnocovat a zvažovat. První je samozřejmě relevance. Když budu dělat ledničky, tak fráze typu lednička, nebo já nevím, ledničky Bosch, nebo AEG prostě, tak to je samozřejmě relevantní fráze. Fráze, které jsou irrelevantní nebo nerelevantní, co jak naprosto jasný, to já nevím, třeba osobní automobil Škoda, tak to asi jako ještě nevím, tohle, tak asi u ledniček moc neprodáte. A pak je poslední fráze, skupina, které jsou takzvané laterální, který na první pohled můžou vypadat, že nemají s tím vaším webem nic společného, ale přitom vám můžou přivádět zase dost zajímavou návštěvnost. Takže typicky, já nevím, když budete prodávat zájezdy do Egypta, tak typickou laterální frází je počasí v Egypt třeba. Jo, když někdo bude dát třeba počasí v Egyptě, tak asi pravděpodobně máte u něj poměrně vysokou pravděpodobnost, že mu taky budete schopni prodat nějaký zájezd do Egypta. Druhý je samozřejmě četnost hledání. To je hodně častá chyba. Spousta firem jako prostě dělá SEO způsobem, že optimalizuje na fráze, které jsou strašně zajímavé, jsou pro ně hrozně relevantní, ale vůbec nikdo to nehledá. Jo. Takže oni jsou první na všechny ty své fráze, které se vysnily, ale prostě chodí k ním nula. To se dá samozřejmě opravit. Jo. Jsou případy, kdy i tohle může být dobrá strategie. Úplně typicky jsme dělali někdy před pár lety kampaň na takový, já nevím, jestli to znáte, takový ty skákací boty, prostě takový vysoký, ty já prostě skákáte. A tehdy vlastně byla úplně první firma, která to sem přivážela. Jo. A samozřejmě, nikdo to tady neznal, a takže to samozřejmě nikdo nehledal, že ty lidi vůbec nevěděli, že to mají hledat. Jo. Takže jako na první pohled by se zdálo, že SEO je úplný nesmysl pro to, nebo zaměření na hledáče, protože to nikdo nehledal.
Ale jako ta strategie byla potom taková, že se prostě udělal web, který prodával tady ty produkty. Vymyslel se výraz, název produktu, který v češtině vůbec nebyl. Ten název je teda skákací boty. A ten web se zoptimalizoval na tady tu frázi. To znamená, že byl první na tady to slovo. A jo, což jako samou sobě nestačí, jo, protože prostě tam nikdo nechodil. Nicméně pak se rozjeli prostě masivní kampaně, ale ne takovým tím stejem, že by někde na banery bylo skákací boty, ale prostě různě se prodávali někam nějaký PR články, které se tvářily jako cool, prostě jiný články. A všichni všude mluvili o tom, jak jsou ty skákací boty super. A najednou lidi masově začali hledat na internetu skákací boty. A tenhle tým vyjížděl samozřejmě na prvním místě, že jo? Takže to, že četnost hledání je nulová nebo malá, nemusí být vždycky na škodu, ale samozřejmě pak se to musí podpořit nějakou jinou doprovodnou kampaní, která vám tu návštěvnost a tu hledanost pak zvedne. Další konkurenčnost, no to je strašně jako ošidná věc. Obecně, čím je to slovo konkurenčnější, nebo čím víc různých e-shopů a firm se snaží na to slovo dobře umisťovat, tak tím je to těžší, logicky. Jo? První může být prostě jenom jeden, že? To se budeme povídat. Takže tu konkurenčnost rozhodně musíte do svých úvah zahrnovat, protože pak třeba obecně platí, že třeba on to souvisí s tou obecností, že obecná slova typu ledničky jsou samozřejmě řádově konkurenčnější než nějaký konkrétní slova typu lednička a jedě, blablabla, protože na slovo ledničky se snaží optimalizovat každý šmudla, zatímco na nějaký konkrétní typ prostě optimalizuje jenom někdo. Jo. A teďka jako když si spočítáte, že třeba z těch konkrétních typů k vám opravdu chodí návštěvnost, kde prostě koupí třeba každý sedmej, zatímco přes slovo lednička k vám chodí návštěvnost, kde koupí každý tisícátej. A ještě do toho zahrnete to, že ta konkurenčnost na tom obecním slově lednička je daleko vyšší, to znamená, že je daleko dražší a daleko složitější se dostat nahoru, tak je potom naprosto jasná strategie, že úplně nejlepší je zaměřit se na ty konkrétní slova, na ty úplně konkrétní slova, který mají ten vysoký takzvaný konverzní poměr, což je právě to procento návštěvníků, který se zároveň objednají. A ještě k tomu jsou hrozně levný a je velice snadný se na ně nahoru dostat. Tady ten princip se jmenuje long tail, neboli dlouhý ocas. A tady to je jako takový obecný obrázek. Vlastně přišel na tady ten princip poprvý Amazon. Když si dělal, znáte asi Amazon, ne, prodejce knížek americký. Když si dělal vlastně analýzu nějaký návštěvnosti a díval se na to, kolik lidí a kolik objednávek mu chodí z takových těch obecných slov typu kniha, CDčko, já nevím co, naučná literatura, blablabla. A potom si vedle toho vzal všechny konkrétní věci typu, já nevím, Harry Potter, Kámen mudrců třeba. A zjistil, že samozřejmě na ty jednotlivé fráze typu kniha, CDčka, naučná literatura, odborná literatura, chodí strašně moc lidí, hledá to strašně moc lidí. Jo. Ale když pak sečetli všechny ty malé dílčí knížečky jednu po druhý, ty specifické fráze, zjistil, že v tom součtu chodí prostě 100x, 1000x víc lidí právě přes ty drobné fráze. Tak to je jedna věc. A druhá věc, kterou zjistili, že opravdu u těch konkrétních frází ten konverzní poměr je hrozně vysoký, tam je třeba 10%, každý desátý se objedná. Zatímco u těch obecných slov je konverzní poměr, já nevím, třeba 1 promile, třeba tisícátý se objedná. Jo. Takže z toho naprosto jednoznačně vyplývá doporučení vykašlat se úplně na ty obecní slova a zaměřit se na ten dlouhý ocas, neboli na tu hromadu co nejkonkrétnější frází. Strašně jednoduše se s ním dostanete nahoru a bude to levný a přinesou vám v součtu hrozně velkou návštěvnost a hrozně moc objednávek. Samozřejmě tady to je trochu omezený, jsou obory hodně specifický, kde ten dlouhý ocas až ten dlouhý není. Ale jako napříč jako 95% oborů tady to platí. Jo, proto já právě jsem mi říkal jako na začátku, že naprosto je nesmysl brát jako cíl SEO nějakou pozici na nějaký jedno klíčový slovo, protože si samozřejmě můžete vytipovat, že chcete být prostě první na slovo lednička, ale těch specifických slov prostě jsou tisíce těch dalších. A můžete být první na slovo lednička, protože to vám může utíkat, může vlak právě ten kšeft
v tom longtailu, který nemáte pokrytej. Jo, takže jako ten cíl je opravdu udělat ten zisk, udělat ten výdělek a tím, že budete první na slovo letenky nebo na slovo ledníčka, tak tím ten výdělek nezískáte, prostě nedostanete. A vlastně tady z toho vyplývá i to, jak by měla pak vypadat ta analýza klíčových slov. Když vy si sepíšete jednotlivý slova, na který se chcete nějakým způsobem umisťovat, který chcete, abyste se na ně jako objevovali, aby vám před ně chodili lidi, tak samozřejmě analýza klíčových slov neznamená, že si sepíšete pět nejdůležitějších frází pro váš obor. Analýza klíčových slov je, že prostě den, dva nad tím budete sedět a sepíšete si stovky až tisíce různých slov, pak se nějakým způsobem rozstřídíte, uděláte v tom třeba nějaký systém a něco z toho dál vyhodíte. Tak, když máte sepsaný ty klíčové slova, nějakým způsobem jste si je vymysleli, nebo já nevím, existují i různý nástroje, který vám můžou v tom pomoct, ať už je to nějaký seznamácký našeptávač, tak když tam dáte, píšete ten dotaz, tak vám vyjedou další podobné fráze. Nebo jsou to nějaký keyword tooly od Google nebo od Seznamu, tak to jsou prostě nějaký nástroje, kde dáte letenky a oni vám vypíše další 50 frází, které jako taky lidi v souvislosti s tím hledají. No, takže tím pak můžete získat právě strašně moc dalších frází, které by vás třeba samotně ani nenapadly a přitom jsou relevantní a jsou zajímavé pro vás. A když je máte takhle, tak se musíte nějakým způsobem rozstřídit, rozstrukturovat. To znamená, že zpravidla si je nejdřív rozstrukturujete podle nějaký míry obecnosti, nahoru si dáte nějaký obecný, pak pod každou tou skupinu uděláte několik skupin nějakých konkrétnějších třeba kategorií a pak už třeba po jednotlivých zbožích, nebo já nevím. Je to různý, nedá se to právě jako zobecnit, ale obecně si ty prostě slova roztrkáte do nějakých skupin. A tím, jak je máte rozdělení do nějakých logických, tematických skupin a skupinek, tak vám z toho automaticky vyplyne ta informační navigační struktura toho webu. Jak by ten web měl vypadat? Jo. Pokud máte už nějaký web, který takhle běží, tak tady tím způsobem můžete najednou přijít na to, že třeba vám celá prostě velká skupina nějakých klíčových slov na ní vůbec nemáte pokrytou. Takže třeba úplně typicky, každý e-shop má přesně nějakou obecnou stránku s ledničkama, ledničky, pak má samozřejmě nějakou konkrétní zbožový jednotlivý produkty typu lednička Bosch 1, 2, 3, 4, 5. Ale málo který e-shop třeba má speciální stránky, které jsou věnované kombinaci obecního typu toho výrobku a výrobce konkrétně. To znamená třeba typicky stránku věnovanou tématu ledničky Bosch nebo ledničky AEG. Jo. Tady to je úplně typický problém většiny obchodů, který takhle přicházejí o strašný kšefty, protože strašně moc lidí hledá tady ty fráze ledničky Bosch, ledničky AEG, ledničky něco. A ty e-shopy vlastně pro tady to nemají tam žádný ty speciálně vyhrazené stránky. Jo. Mají buď to jenom obecnou stránku ledničky, anebo mají přímo nějakou konkrétní jednu ledničku, ale to nějakou druhou ledničku třetí. Ale tady ty produktové stránky prostě s těma výrobcema v kombinaci nemají. Tady těch věcí můžete na to narazit celou řadu. A vlastně každá takováhle stránka, takováhle skupina klíčových slov, kterou nemáte pokrytou nějakou k tomu určenou speciální stránkou, tak prostě přicházíte v kšeft. Protože každá takováhle vstupní stránka, která je vyrazena nějakou úzkou skupinu klíčových slov, tak je další prostě vstupní brankou do vašeho e-shopu, do vašeho webu. A čím víc samozřejmě těch vstupních stránek tam uděláte, tím víc lidí vám tam bude chodit, jo? To je logický. Já samozřejmě celou dobu mluvím o e-shopech, jo? Ale tohle naprosto úplně stejně platí o jakýchkoliv jiných obsahových webech, úplně o čemkoliv jiným. Takže když tak zkuste to vždycky jako si přebrat, na těch e-shopech je to hrozně hezky vidět, protože tam je to prostě nejít, tam je naprosto jasný ten cíl, tam je naprosto jasná ta objednávka, je tam všechno vidět hrozně hezky. Jo, ale samozřejmě ty principy analogicky platí pro všechny ostatní typy webů. Tak. Takže to, co jsem říkal, že vám prostě z těch klíčových slov vylezou jakoby stránky, které byste na tom webu měli mít. Další věc, která je, tak je, že vlastně na ty jednotlivé stránky byste i navzájem měli odkazovat těma slovama, pro který chcete, aby se vám ta stránka umístila. To znamená, pokud budu mít stránku
ledničky Electrolux, tak samozřejmě nějaký zpětný odkazy, který tam mířejí, tak v tom textu toho odkazu by mělo zase být napsáno ledničky Electrolux. Pokud je tam něco jiného, tak je to špatně. Doplňující navigační prostředky, mapa webu, kontextová navigace, drobečková navigace, to je dobrý, když to tam máte, samozřejmě vám to vždycky prostě pomáhá v úspěšnosti toho webu vašeho. Tak. Jo, tady to je zase, že je už jenom jako doplněk k té struktuře, že je samozřejmě naprosto jasný, že když děláte strukturu webu, tak jdete od nějakých obecnějších věcí k těm konkrétnějším. No? Člověk se tam i tak proklikává, že z té hlavní stránky, pokud je, tak jde prostě ke specifičnějším a specifičnějším stránkám. A to znamená, tady je takhle konkrétnost, nicméně na druhou stranu v opačním gardu s tím jde konkurenčnost. Jo? Zase souvisí to s tím teorem prostě toho druhého ocasu. Čili já tady v tom případě budu úplně nejradši prostě se snažit o to, abych byl co nejvíc na fráze typu borovice černá, případně borovice. A na ty stromy zase už až tak nahoře bych nemusím, protože tím si tam budu rvát spoustu třeba nerelevantní návštěvnosti, která vůbec o ten můj web, nebo o tu černou borovici nemá až takový zájem. Tak, trošku lehce programátorský záležitosti, ale slibuju, že toho nebude moc. Je to takový programátorský, neprogramátorský. Tak, dostáváme se k těm on-page faktorům, to znamená, když budete vytvářet každou tu jednu stránku pro nějakou tu úzkou skupinu těch klíčových slov, tak na co byste si měli dát pozor? Tak, první úplně nejdůležitější věc je, že tam musíte mít textový obsah. Pokud nebudete mít textový obsah, tak pro vyhledávače neexistujete. Vemte si, že vyhledávače nevidí obrázky, nevidí grafiku, nevidí styly, nevidí nic. Jediné, co vidí, je prostý textový obsah. Když prostě budete mít, nevím, celý web jako obrázek v JPEGu třeba, nebo budete mít celý web flashovej typicky, tak prostě pro vyhledávače neexistujete, nejste. Jo, takže musíte mít web normálně jako v podobě klasických webových stránek, a musíte tam mít dostatek textového obsahu. To je to, podle čeho ty hledáče chápou, u čem ta stránka je, a podle toho vás taky umisťujou vejště níže výsledcích hledání. Častou chybou většiny webů je, že jim chybí textový obsah. No, když se zase budu bavit o e-shopech, tak zpravidla stránka s ledničkama vypadá tak, že nahoře je napsáno ledničky a pak už začíná jednotlivý produkty s nějakýma náhledama. Co tam úplně chybí, je nějaký jeden, dva odstavečky nebo několik odstavečků, který by hovořili nějak o ledničkách. Jo? Takže když tam tohle nemáte, tak ten vyhledávač se nemá čeho chytnout. On prostě tam jsou nějaký odkazy, který prostě on nevidí a nějaký obrázky, fotky těch ledniček. Takže první věc je všem stránkám, které jsou pro vás důležitý, dodat nějaký obsah. U těch ledniček typicky se to dělá tak, že než začnete výpis těch produktů, tak pod ten nadpis se tam dá třeba nějaký úvodní odstaveček, kde se píše, že tady to jsou zrovnávané ledničky americký, který se vyznačují tím, že mají dvě dveře a tak dále. Co je důležitý, že v tom textu té stránky by samozřejmě se měly vyskytnout všechny klíčové slova, který jakoby jsou v té dané stránce přiřazený. To znamená, všechny slova, které při té úvodní analýze klíčových slov jste si jakoby dali do té skupinky, že ta skupinka patří k té konkrétní stránce. Dobrý je tam uvádět v různých tvarech, to znamená ne furt ve slově ledničky, ale prostě ledníček a tak dále. A nějak je přirozeně rozmístit a dát jim nějakou normální hustotu. Proč o tom mluvit? Mluvím o tom proto, že různí prostě pseudose optimalizátoři vyrábějí takový ty SEO texty v uvozovkách, které vypadají, naše ledničky jsou ze všech ledniček nejlepší, kupte si ledničky, naší řekci ledničky, kde jsou ledničky. A prostě vypadá to hrozně, nedá se to číst, vychází to z toho, z nějakého prostě úplně divného. Divný pověry, která už neplatí snad 10 let,
že prostě vyhledávače nějak jako hodně přihlížejí k hustotě klíčových slov a v různých jako SEO příručkách jako se můžete dočíst, že optimální hustota toho klíčového slova je třeba 2 až 5%, to znamená, že 2 až 5% nebo každý 5%, když na každý 20. slovo měl být ledníčka. Jo, jinde zase si přečtete, že optimální hustota je 6 až 10%. Je to naprostá blbost. Vykašlete se na to. Když prostě budete psát jakýkoliv obsah pro své stránky, tak to pište jako vám zubák na rost. Snažte se psát ten text naprosto přirozeně, jenom si trochu dejte pozor, aby tam to slovo lednička občas bylo, abyste nepsali stránku o ledničkách a slovo lednička se tam nezobrazovalo ani jednou, to je blbost, jo. Ale jako pište to naprosto, naprosto normálně, jo, že žádný prostě umělý, nečitelný texty. Zase je to v souladu s tím, že co je dobrý pro uživatele, je dobrý pro vyhledávač. Vyhledávač je opravdu ty přeuštěný SEO texty, kde prostě každý čtvrtý slovo lednička, tak jako už tak jako neberou vážně a dovedou je poznat a nějakým způsobem se s nima vypořádat. Co je zase docela dobrý, je nějakým způsobem akcentovat ty klíčové slova. To znamená, ty nejdůležitější slova, které tam jsou, tak vytáhnout do nějakého bezinadpisu, nějakým způsobem vytučnit nebo vykurzívovat. Jo? To na vyhledávači docela funguje a zase je to v souladu s tím s tou použitelností, protože samozřejmě tím, že rozřezáte ten dlouhý text do nějaké struktury, vytáhnete tam tuší nějaký důležitý slova, tak se ten text daleko líp čte. Zpravidla na internetu lidi to nečtou, takže by četli celý text z hora dolů a přiknou to očima. Právě se chytnou těch 5 vytučněných frází a tím jim to stačí. Jo, takže tím pomáháte lidem a vyhledávači se to reflektují, takže když takhle vytučníte ty správný klíčové slova, ty správné fráze, na které se chcete zrovna umisťovat, tak si tím pomůžete. Tak, co je hrozně důležitý, je to, že ty nejdůležitější klíčové slova pro tu danou konkrétní stránku, nebo jedna ta fráze, musí být v hlavním nadpisu a musí být v title. Title je takový to, když máte Explorer nebo Firefox, tak nahoře v tom modrým pruhu, že se vám zobrazuje název té stránky. Na title a na hlavní nadpisy vyhledávače strašně, strašně dájí. To znamená, že slova, které jsou umístěny v title a hlavním nadpisu, tak mají strašně velkou sílu, strašně velký důraz a když to tam umístíte, tak tím pomůžete té stránce, aby se na tyhle ty fráze umístěvala ve výsledcích hledání vejš, jak už je řečeno. Častá chyba opět je, že lidi do těch titulů narvou třeba 1000 klíčových slov, nebo 100 prostě. Jo, nebo úplně celou stránku od hora až dolů umístí jakoby do hlavního nadpisu. To je samozřejmě nesmysl, protože tohle to zase vyhledávače poznají, a jakoby tu váhu, tu zvýšenou váhu, kterou dávají těm slovům v titulu a v nadpisu, tak rozpočítávají podle počtu klíčových slov, takže když tam, já nevím, naprosto teoreticky modelově, kdyby vyhledávač prostě slovu v titulu dával, já nevím, nějakých třeba 100 bodů navíc k tomu hledání, tak když tam to slovo bude jedno v tom titulu jenom, tak dostane 100 bodů. Když tam bude těch slov 100, tak každý dostane jeden bod, takže se to úplně znehodnotí. No, je to jasný problém. Takže důležitý je dělat title a nadpisy krátký, výstižný a aby prostě co nejvíc vystěhovali tu danou stránku, neboli aby v ní bylo to nejdůležitější klíčové slovo. Jo, takže úplně typicky, když budu mít, já nevím, právě ty ledničky Electrolux, tak title bude pravděpodobně něco jako ledničky Electrolux, nic víc tam není potřeba spát. Případně samozřejmě z hlediska nějaké použitelnosti se nakonec za nějaký svislínko může dát nějaký název celého toho webu. Jo. Tak, co je ještě důležitý, je to, že ten title se samozřejmě, kromě toho, že to jako už vyhledávače berou, tak se zobrazí ve výsledcích hledání. Jo. Což vám ovlivňuje úspěšnost toho výsledku hledání. Vy třeba můžete být na první, na druhý, na třetím místě, ale tím, že budete mít špatně napsaný title, tak ten uživatel na to koukne, řekne, to je nějaká divná stránka, na to ani nebudu klikat, a jdu třeba na druhý, třetí místo. To se stává poměrně často a zase je to důkaz, že prostě pozice ve vyhledávači nejsou všechno. Jo? Taková jako příklad z praxe, kdy Česká pojišťovna prostě byla na prvním místě na dotaz Česká pojišťovna. A vůbec nikde jim tam přesto neles.
protože oni měli nějaký hrozně divný title, měli nějaký hrozně divný URL a vůbec to vypadalo celý podezřelé. A hned dole pod nima na druhém místě byl nějaký jejich, takový ty, jak jsou ty živnostníci, že jo, ty jejich partneři, no prostě pojišťováci, že jo, jak to, tak si založil nějaký svůj vlastní webík. A úplně všichni, co hledali českou pojišťovnou, tak klikali na ten jeho webík. Ten byl sice až na druhém místě, ale vypadal seriózně, měl tam napsáno Česká pojišťovna, to URL bylo taky poměrně hezký, ten popis byl taky docela pěkný. Jo, a na českou pojišťovnu, která byla na prvním místě a byla nejrelevantnější, vůbec nikdo neklikal. Jenom proto, že prostě měl blbě napsaný title a špatně napsaný popisek a ošklivý URL. Takže je to samozřejmě hrozně důležitý. A... No, tady to. No. A co se dá říct k tomu popisku? K popisku. Popisek v těch výsledcích hledání, myslím. S tím je to trošku složitější. Protože tam jako nemáte žádnou možnost, jak 100% hledáčům říct, co tam mají vypisovat. Pokud neuděláte nic jiného, nebo takhle, tak všechny vyhledávače, už Google nebo Seznam, se snaží ten popisek poskládat z obsahu samotné stránky. Jo, to znamená, že oni si z té stránky prostě vytáhají nějaký kusy textu, nějaký věty, udělají z toho nějaký popisek, asi 150 znakový až 200 znakový, a ten tam dají. Čili tohle se dá nejdý povinně, takže prostě budete tam mít ten rozumný textový obsah stránce, takže když on to ten vyhledávač takhle poskládá, tak to nebude vypadat vůbec blbě. Nicméně, jo, jsou tam pak nějaké nuance, že třeba jsou známý algoritmy, jak to přesně skládá Seznam, takže třeba je dobrý ty důležité věty, které tam chcete mít toho popisku dávat hned za nějaký mezinadpisy a proložit to mezinadpisem a tak dále. Ale to jsou spíš jako detaily. Kromě tady toho skládání z toho samotného obsahu té stránky, se ještě používají nějaké další věci. Seznam konkrétně, když mu dojde, jako, že třeba ten obsah té stránky není až tak jako zajímavý nebo relevantní tomu uživatelskému dotazu, tak místo něj může použít popisek, který je v katalogu firmy CZ. To znamená, že pokud ta stránka má zápis v katalogu firmy CZ, což je seznamácký katalog, tak veme prostě ten její popisek a frkne ho tam místo toho poskládaného. Google něco podobného dělá s ODP, s Open Directory Project, neboli s Demozem. A Google ještě navíc, což dělá úplně nejčastěji, si ten popisek snaží brát z takzvané metahlavičky Description, což je nějaká programátorská záležitost, která je uvnitř stránky pro neprogramátory jenom nebo pro netvůrce, nebo říkám, není to nikde vidět, je to prostě v kódu uvnitř někde schovaný, venku to nikde nevidíte. Dá se tam napsat naprosto cokoliv, ale pokud Google přijde smysluplný ten popisek, tak ho tam taky umístí. Seznam dlouhodobě prostě přemýšlí, nebo dlouhodobě jako vypráví o tom, že už by hrozně rádi ten description stejně jako Google taky používali, ale do dneška jako to nedělají. No a poslední věc, která, jo, takže z toho vyplývají pro ten description, že samozřejmě by měl být nějakým způsobem na každý stránce, stejně jako tady byl, tak i description by měl na každý stránce samozřejmě jiný. Jo, častá chyba je, že prostě web má napříč celým svým webem, napříč těma stránkama stejný title a stejnou description. To je naprosto nesmysl, protože pak zahazujete všechny prostředky, které máte, abyste se líp umisťovali, měli lepší výsledky ve vyhledávačích. Takže každá stránka by měla mít ten title jiný, ten title by měl mít nevím, do 5 slov, řekněme rozumně, včetně názvu toho webu. Description by zase měl být nějaký souvislý text, takže rozhodně ne nějaký tupej výčet klíčových slov, ale opravdu nějaký 1, 2, 3 věty do, řekněme, 150 až 200 znaků. A měl by na každé stránce popisovat výstižně a stručně obsah té každé konkrétní stránky. A poslední ještě něco jako description je nějaká položka keywords, která je taky někde schovaná uvnitř kódu stránky, to znamená, že venku nikde nevidíte. A prosím vás, to je úplně zbytečná. K té vyhledávače vůbec nepřihlížej, naprosto ji ignorujou a spousta se optimuje za to udělat to, že tam dáte ty klíčové slova, myslí si, jakože čeká, že teďka jako se budou umisťovat dobře. Jo, je to blbost a jediné, co uděláte, když tam nacpete ty klíčové slova, že konkurenci prostě zjednodušíte práci, protože jim takhle na podnose přinesete výsledek své práce udělaný analýzy klíčových slov. Tak, hodně programátorská záležitost, projdeme rychle. První je takzvaná validita
kódu, nebo jestli máte ten kód opravdu napsaný podle všech, podle všech specifikací, na to vyhledavače nepřihlížej. Jo, pokud by prostě měli indexovat jenom validní kódy, tak prostě by neměli vůbec nic, protože všechny weby jsou nevalidní. Nicméně je dobrý prostě mít ten web aspoň trochu čistě napsaný, protože když tam budete mít hodně velký chyby v tom zdrojovém kódu, tak můžete ten vyhledávač zmást natolik, že prostě vůbec už nebude vidět, co odmítne třeba ten váš tu vaši stránku úplně indexovat. Tak, co je hodně důležitý, i pro vás, já předpokládám, že spousta z vás třeba není sice programátoři, ale třeba se někdy dostanete do situace, kdy budete jako zadavatelé webu prostě, budete komunikovat třeba s nějakým web developerem a řeknou, hele, potřebujeme tady ten web a to. Tak pokud chcete mít jakýkoliv úspěch ve vyhledávačích, buďte hodně konzervativní. To znamená jenom starý, dobrý, statický HTML stránky, žádný flash, takový ty hejbací šílený věci, minimum JavaScriptu nebo JavaScript jenom prostě na to. Nevím, asi nemá smysl do toho víc zabředávat, ale všechny tady ty věci házejí vyhledávačům klacky pod nohy a vlastně znemožňujou vůbec tu stránku tomu vyhledávači pochopit, vůbec jak vám přijde ten robot, tak ji vůbec prolít, zaindexovat, vzít se z ní ty texty a případně z nich něco vyvozovat. No, asi tady to je všechno. Možná poslední bod, který je, tak to je to strukturování a semantika kódu, já už jsem o tom mluvil, je poměrně důležitý, když máte třeba typicky nějaké informační stránky, textové nějaké články a tak dále, nemít to v jedné dlouhé nudli, ale co nejvíc to strukturovat, rozhodit to na krátké odstavečky, na nějaké odrážkové seznamy, hodně to rozčílet pomocí mezinadpisů, nevím, vytučnit ty důležitý slova. Jo, strašně to pomáhá uživatelům a vyhledávače k tomu samozřejmě taky přihlížejí potom a takovýhle stránky nějakým způsobem jako zprostředkování zvýhodňují. No to je úplně šílený, to asi vás nebudu tady tě trápit vůbec. Zase tady to jsou věci, které... Jane, zajímá to někoho tady? Jo, asi tři lidi. Dobře, já právě jako to, co jsem říkal na začátku, tady to jsou programátorské věci, prolítnu to rychle od poboru a aby jsme jako ostatní úplně tady věci nevyhnali. Jsou to věci čistě programátorské, kde spousta lidí právě bere že tohle to je to SEO. Tohle to je ono. A z toho důvodu naprosto velmi jako pak jako ve společnosti panuje dojem, že SEO je něco hrozně geekovskýho, programátorskýho a naopak. Jo, SEO je prostě pro psavce, pro autory, pro copywritery, pro marketáky, nevím. Rozhodně prostě ne pro programátory, programátory jsou jenom nástrojem. Tak, dobře, projedu to, ke každému budu řeknout jednu maximálně dvě věty. Content type by měl být nejlépe text, lomeno toho. Jakýkoliv alternativní content type typu nějakých XML můžu dělat problémy. Používejte robot exclusion protocol, co nejlépe. To je nějaký způsob, jak říct tomu vyhledávači, že některé části vašeho webu nemá indexovat. Jo, takže velice super je pomocí robot XML ukázat na nějaký stránky, které nemají právě žádný vlastní textový obsah, typicky jsou jenom nějaký objednávkový formuláře, kontaktní a tak dále. Protože těm vyhledávačům jsou stejně k ničemu, jenom je znášej zbytečně index a stejně se, tady ta stránka se nikdy na žádný rozumný dotaz nebude umisťovat. Protože samozřejmě jako asi nikdo to bude hledat ve vyhledávači kontaktní formulář. A když člověk asi rozhodně nebude zvědavý zrovna na váš kontaktní formulář. Že? Tak, co se týká, přeskočím, k tomu se vrátím. Velikost dokumentu, neboli jak má být stránka dlouhá, tady jde spíš ani ne o to, jak uděláme dlouhá na centimetry nebo na znaky, ale na nějaký celkový datový objem, včetně právě toho zdrojového kódu a tak dále. Obecně se traduje, že Google indexuje maximálně 101 kilobajtů, dneska už tomu tak dávno není, stejně jako Seznam, oba vlastně jim nezáleží, jak je stránka dlouhá, a pokud vyhodnotí, že ta stránka je tak dlouhá, protože
že má smysl, aby byla tak dlouhá, je tam spousta zajímavých informací z jejího obsahu, tak ji zajdete celou celou. Naopak, když prostě zjistíš, že ta stránka je dlouhá kvůli tomu, že se Janek Kodec zbláznil a nacpal tam nesmysly, tak ji třeba nezajdete celou vůbec. Jo, takže nějaká maximální velikost těch stránek vůbec už dneska neplatí. Další je počet odchozích odkazů. To je nadíl a to si možná řekneme, až se budeme bavit o odkazech. Tak, co je hrozně důležité, že je ošetření chyby 404. V okamžiku, kdy vám zadá člověk nějaký neplatný URL, tak by se mu měla vypsat nějaká chybová stránka samozřejmě a ten váš observer by to měl vrátit i s nějakou 404 lavičkou, to je zase technická záležitost. Pokud se takhle nechová, tak vlastně vyhledávač poznává, která stránka existuje nebo ne, právě jenom a pouze podle té hlavičky, podle toho čísla. Čili pokud máte špatně nastavený web server, který na všechno vrací 200 OK, i když to je prostě neexistující stránka, tak v tom okamžiku má ten vyhledávač jako problém a v extrémním případě může i odmítnout vám ten web zaindexovat. S tím souvisí ještě jedna věc a to je nějaká platnost odkazů a vůbec jako podoba URL a tak dále. V okamžiku, kdy máte nějaký URL těch stránek, to znamená nějaký adresy, tak byste se měli snažit, aby se co nejméně měnili. Jo. To znamená, když máte nějaký publikační systém, kde prostě nějaká stránka má každý týden jiný URL, tak je to asi trochu špatně. Měla by být zajištěna takzvaná permanence URL, to znamená, že pokud máte na jedný URL, na jedné adrese nějaký dokument, tak by tam měl být prostě už dostupný a dohledatelný na věky věku a nikdy jinak. Když už to musíte přesně nějakým způsobem zmínit, tak byste měli zajistit nějaké automatické přesměrování toho uživatele. Není to jenom kvůli vyhledávačům, je to i kvůli tomu, že když jsou nějak, máte jako uživatelé nějaký stránky třeba v záložkách, nebo je pošlete někomu do mailu a tak dále, tak samozřejmě chcete, aby vám ty odkazy furt dál fungovaly. Když vám někdo zruší pod rukou, tak je to poměrně nepříjemné. Poslední důležitá věc, tak je duplicitní obsah. To je hodně velký problém, strašně velký problém a prakticky je to největší ze všech technických problémů, co jsem tady říkal. Jde o to, že duplicita znamená, když jednu a tutéž stránku máte zpřístupnou pod více různýma URL, pod více různýma adresama. Jo, to znamená úplně typický příklad, když je hlavní stránka webu dostupná jako, já nevím, třeba h1.cz a zároveň jako www.h1.cz, zároveň je dostupná jako www.h1.cz/index.php třeba. Jo. A všechno to jsou vlastně různý, tři nebo čtyři různé adresy, které všechny směřují na hlavní stránku. To je špatně, protože vyhledávačům tím hází ty klacky pod nohy. Oni si myslí, že samozřejmě, že na každý URL je jiná stránka, nějakým způsobem se to snaží zaindexovat a pak jim můžete jakoby zacpat index tím, že oni tam můžou mít třeba 10, 20, 50 tisíc stránek, které jsou pod různýma URL, a přitom je to jedna stránka, ta samá akorát je tam tisíckrát. Tohle z toho vyhledávače řešejí a řeší to tak, že tady ty duplicity detekujou a ty duplicitní stránky vykopávají z toho indexu ven. Což může být problém tím, že si můžou vybrat zrovna nějakou hnusnou stránku, kterou si tam nechají a všechny ostatní vykopnou pryč, tím pádem vám můžou právě kazit tu proklikovost. A pak to ještě souvisí zase se zpětnými odkazama, ke kterým se dostaneme. Jak to teda mám udělat, když třeba bych byla někde a chtěla odkázat na nějakou stránku, ale nechtěla bych, aby ten uživatel se v tom ztratil, jo? Takže potřebuji, aby to mělo třeba adresu, aby to viděl, kde prostě je. Já nevím, co to chápu. Jakože když třeba budu mít článek a budu tam mít jakoby odkaz na něco na hlavní stránce a když ho na to klikne, tak se vlastně dostane zpátky a nebude vědět, kde je. Nebude na hlavní stránce, to je jako uživatelská záležitost a to není žádný problém. Jo. Ten problém je prostě v tom, když máte jednu stránku pod více různýma URL. To znamená, že více různých adres a pod všema se vám zobrazí ten týž obsah. Jo. Tak, teď se dostávám k něčemu, co je trochu složitější, ale je to poměrně důležitý na nějaké pochopení, protože z toho se vyvozuje vlastně celý, no, ne,
Nebudeme zabředat do detailů. Takže obrázek, na ten se podívejte, ale není důležitý až tak pro vás. O co jde? Teďka už se dostáváme k těm off-page faktorům, neboli to, co jsem říkal, to okolí toho webu, který ale taky ovlivňuje to, kde vy se umisťujete. A vlastně v rámci těch off-page faktorů platí, vlastně je to postavený na principu klasické citační analýzy. Jo, citační analýza je prostě nějaká vědecká práce, která je hodně citovaná, tak je asi důležitá. Čím je citovanější, tím je důležitější. A samozřejmě, že pokud je citovaná v nějakým jako opravdu vážený prostě odborným periodiku vědeckým paktovaným, tak je to asi důležitější citace, než když si to někdo napíše k sobě na blogísek. No. A úplně ze stejné myšlenky vychází i Google a následně Seznam, který používá tzv. Princip PageRanku. Ten spočívá v tom, že kdybyste měli třeba 10 stránek, které mají všechny úplně stejný obsah, tak samozřejmě on už jako má problém, protože on neví, která je relevantnější, která je méně relevantní. Takže musí sáhnout k něčemu jinému a sáhá právě k tomu, že ty stránky seřadí podle toho, jak moc jsou na internetu populární. Jinými slovy, vychází z principu, že stránka, na kterou ostatní hodně odkazujou, tak bude asi důležitá, bude po tom tématu a bude jako nějaký způsob autoritativní. Naopak, když bude třeba jedna ta stránka, na kterou nebude odkazovat vůbec nikdo, tak asi až tak moc důležitá nebude. Jo? A to, co jsem právě říkal, dneska už jako to dospělo, nebo dneska už asi posledních 5 let to dospělo do fáze, kdy vlastně ty on-page faktory, to, co máte přímo v té stránce, ten text, ta struktura a tak dále, už mají vyladění všichni. A rozhodují právě ty zpětní odkazy, kolik lidí na vás odkazuje, kdo na vás odkazuje a jakou máte odkazovou popularitu. Čili první zásada, když chcete, abyste se umisťovali vysoko na nějaký ty dotazy se svýma stránkama ve vyhledávačích, tak je, že na vás musí odkazovat hodně lidí, a pokud, nebo hodně webů, a pokud možno zase webů, který už sami o sobě jsou taky nějakým způsobem takhle kvalitní, to znamená, že už na ty weby, které na vás odkazují, tak zase na ně odkazuje hodně lidí. No. Říkám to nějak zrozumitelně. No. A číselné vyjádření vlastně tady toho je něco, čemu se říká PageRank, seznamná samozřejmě svůj S-rank, že jo. Ale vesměs to je úplně o to samé, je to vlastně nějaký číslo, který takhle počítá ten počet zpětných odkazů, který na vás jdou a nějakou jejich kvalitu. Jo, to znamená, to číslo prostě interně v tom Google jde do nějakých miliard nebo trilionů do samých seznamů. A čím je vyšší, tak tím máte, jak tím jste jakoby populárnější na internetu, tím jste lepší. Navenek, tady to číslo není veřejný, nikde ho nemůžete vidět, nikde ho nemůžete zjistit, a protože samozřejmě v okamžiku, kdybyste ho mohli průběžně sledovat a zjišťovat, tak by bylo poměrně jednoduché ho nějak ovlivňovat, počítat a z něj prostě vyvozovat třeba způsoby, jak právě obelstít ty vyhledávače. Navenek je veřejný takový bastl, kterýmu se říká u PageRanku Toolbar PageRank, neboli GTPR Toolbar PageRank. U Seznamu to nějak jako jinak navodišou, ale rozhodně to není ten interní PageRank, je to jenom nějaký číslo přepočítané nějakou logaritmickou funkcí, blablabla. Důležitý je, že u toho Google je to prostě nějaký číslo od 0 do 10. 0, 1, 2, 3, 4 až 10. U Seznamu je to od 0 do stovky, ale po desítkách. Takže to úplně to samé, akorát je to nebude jedno nic. Jo, takže 0, 10, 20, 30 až 600. A tak, což jakoby je už jako hodně zředění, že jako to číslo jako na 10 stupňový škále vám jako nic moc neříká. A druhý problém, který s tím je, že ty čísla jsou povětšinou jednak počítaný z nějakých starých, neaktuálních, zastaralých rád. Jo, to znamená z nějakých půl roku starých rád. A jsou třeba přepočítávány jednou za 4 roku, už se tam častěji celý Google zpravidla jednou za 4 roku. A za třetí je do nich ještě vnášená nějaká nepřesnost, to znamená opravdu tam vnášení nějaký odchylky statistický. A PageRank se prostě stal takovou modlou takových těch začínajících SEO optimalizátorů a
hlavně webmasterů a majitelů webů, takže jako všichni se říkají jako plácají do prsou, jak mají prostě ten SRNK 90, tak je ten jejich web asi dobrý. Ale ono to zase až tak jako moc o ničem nevypovídá tady ten veřejný pinžek, jo. Takže to číslo samotně je úplně k ničemu, my ho nesledujeme vůbec, stejně jako pozice nesledujeme vůbec a prakticky jako nemá smysl tím ztrácet čas, protože ten čas můžete věnovat něčemu rozumnějšímu. Ale co je prostě hodně důležitý, tak je to, že nějaký takovýhle vnitřní mechanismus uvnitř těch vyhledávačů funguje a prakticky to funguje tak, že čím víc seženete tomu webu nějakých zpětných odkazů, tím líp. Což samozřejmě všechny webmástři a všichni optimalizátoři jako hned zajásali, že když se tady to zavedlo a začali prostě mezi sobou vyměňovat odkazy, nakupovat je a tak dále. Čili vyhledávače se proti tomu snaží nějak bránit, protože oni tady ty umělý zvyšování zpětných odkazů, nebo jak se tomu říká link building, budování zpětných odkazů, tak jim pokřivuje ty výsledky, ty přirozené výsledky, jo? A celá taková ta metoda ty citační analýzy prostě přichází v níveč, protože samozřejmě teď už neplatí, že kdo je lepší, tak na něj odkazuje víc webů, ale platí, že kdo má víc peněz a kdo se to víc zaplatil, tak jako na něj odkazuje víc webů. Takže se snaží proti tomu bojovat více či méně úspěšně různýma metodama. Ta základní je, že počítají tematickou příbuznost odkazující a odkazovní stránky. Čili pokud budete mít stránku o pneumatikách a z ní budete odkazovat na stránku o ledničkách, tak jako by tam ten odkaz nebyl, protože jsou prostě absolutně tematicky nepříbuzný. Naopak, když prostě budete mít, já nevím, právě třeba ten cestopis o Egyptě a budete z něj odkazovat na stránku prodávající zájezdy do Egypta, tak to je jako super, super tematický odkaz, a k tomu hodně dají velkou váhu a hodně k němu přihlídnou. A pomůže vám ve výsledcích hledávání. Musím se tady, jestli vyhledávače nějak rozlišují jako cyklické odkazy, myslím, když má někdo třeba 20 webů a odkazuje si na všechny 20 webů na klájem, to si vyhledávače nějak rozlišují. Tady to je už jako trošku složitější záležitost. Funguje to tak, že vlastně ty vyhledávače vedou něco, čemu se říká odkazový profil. To znamená pro každou stránku, pro každý web si můžou prostě vědět seznam všech odkazů, který na ně odkazují. Jo. A z toho odkazového profilu a z jeho struktury se dá vyčíst strašně moc. Čili pokud ten odkazový profil vypadá tak, že je tam strašně moc odkazů a všechny jsou třeba jenom z nějakých patiček, nebo vypadají, že jsou všechny jak podezřejí, všechny mají úplně stejný text toho odkazu, tak to třeba nějakým způsobem můžou těm odkazům snížit váhu. Jo, nebo že jsou právě z netematických stránek. Úplně stejně potom se poměrně snadno právě detekují ty výměnné odkazy. To znamená, ten nejklasičnější případ, já nevím, spoustu vás, jestli máte už nějaký web, tak určitě přišel mail s nabídkou výměny odkazů. Odkažte na mě a odkážu na vás, asi pomůžeme výsledcí hledání. Pokud je nějaká stránka, nějaký web, který prostě má 99% všech odkazů zpětných, tady tou výměnou stránkou, to znamená, že já odkazuju na ně, oni na mě, tak to z toho odkazního profilu je to samozřejmě vidět, tohle co. Čili zase, pokud vyměňují odkazy, tak by to mělo být do nějaké rozumné míry a ty další odkazy by měl se snažit získat nějak jinak než prostou výměnou. A tady to se řeší právě tím, že když se vyměňují odkazy, tak se dělají právě cyklické výměny. To znamená, že není výměna mezi dvěma webama, ale třeba mezi třema. A odkáže na BB, odkáže na CC, odkáže na A, což ty vyhledávače už umějí jakoby detekovat poměrně blbě. Takže tím se to dá jako poměrně snadno obelstít. Ale samozřejmě jako ta lepší cesta je získávat ty odkazy úplně jiným způsobem než výměnou. Jo? Nějak inteligentní prostě. Tady mám nějaký věci. Ten pasivní link building je ten, že prostě sami prostě čekáte, že na vás někdo začne odkazovat. To je úplně nejlepší cesta. Jo? Úplně nejlepší cesta je mít web tak zajímavý, nebo nějaký téma, nebo nějakou funkci, kde prostě lidem se dobře líbí tak, že na vás budou odkazovat sami a rádi. Takže typicky, já nevím, máme třeba Megapixel, což nějaký prodejce foťáků, tak se tam třeba vymyslela nějaká stránka, kde se počítá, já tomu vůbec nerozumím, já nefutím, ale nějaká ohnisková vzdálenost něčeho, se tam něco přepočítává. A byl to prostě jakoby první aplikace tady toho typu na českém internetu a samozřejmě všichni lidi, co mají fotoblogy, tak zajásali, úplně všichni na to začali odkazovat. Megapixel se prostě skokově získal strašně moc kvalitních tematických zpřízněných zpětných odkazů. Kvůli takovýhle blbosti.
Jo, a to je právě ten správný link-building, který byste měli vymýšlet. Prostě nějakým způsobem, ne za někým přijít a říct, ale já ti koupím pivo a ty na mě odkážeš. Ale opravdu dělat nějaký kvalitní zajímavý věci, které jsou dobrý zase pro uživatele, tak abyste ty uživatele nějakým způsobem donutili na vás odkázat nebo přiměli. Jo, to je ten, ta poslední věc, ten link-building. Samozřejmě těch cest jako je víc, jako jak získávat zpětní odkazy různých, kromě té výměny, třeba nevím, poskytovat nějaký RSSK, někdo nějakých RSS agregátorů, vydávat nějaký, já nevím, třeba PR zprávy s nějakýma zpětnýma odkazem, to občas někdo přebere, registrovat samozřejmě do nějakých základních katalogů. Na to taky bacha, katalogů je samozřejmě stovky a většina z nich prostě je naprosto zbytečná a pro váš link building má nulový přínos. Jo, takže obecně, když máte web, tak má prostě smysl ho registrovat do nějakých 3-4 nejdůležitějších obecných katalogů. A pak prostě třeba najít pár oborových katalogů. A to je všechno, rozhodně nemá smysl trávit desítky hodin tím, že to budete prostě registrovat do každého bezvýznamného nickového katalogu. Já nevím, já třeba tady mám připravený asi tam jako asi 3 stránek jako linkových záležitostí, kde vlastně jako můžete jako ty lidi inspirovat, aby vám něco, aby na vás odkázali samé dobrovolně. Jo. No, tak já nevím, tak tady něco zkusím. Sestavte hodně dlouhý seznam něčeho. Jo. A učitel je, on tam má prostě seznam 150 tisíc, já nevím čeho, víček od piva. Napište něco hezkého o lidech, kteří odkazují zpět. Vymyslete a nastartujte nějakou řetězovou akci cílenou na blogy, nabízejte něco zadarmo, odkazujte na ostatní, přihlašte svůj web do designerských soutěží a galerií. Uspořádejte soutěž cílenou na svůj obor, napište, udělejte něco kontroverzního, vydejte rozhovor s uznávanou osobností z oboru, napište podrobný návod k něčemu. Co? Kupujte staré opuštěné osobní weby a přidejte na ně své odkazy. To je jako poměrně jako efektivní metoda a jedna z nejlevnějších metod link buildingu. Zaplaťte za článek nebo recenzi, sponzorujte organizaci, které odkazují na své sponzory, nabídněte se pro ty recenzi, nevím, napište testimoniál svým dodavatelům, registrujte se ve všeobecných katalozích. Prostě jako tady těch věcí je prostě samozřejmě spousta. Sestavte seznam odborníků či významných firm v oboru, sestavte, vydejte etický kodex svého oboru, založte asociaci firm. Jo. Uspořádejte odbornou konferenci, vytvořte mapu mashup v Google Maps, blablabla. Jo, strašně moc věcí, prostě jako opravdu na tohle to, na to, jak dělat link building inteligentně, a ne prostě jenom tím, že někde koupíte nějaký patičkový odkazy. Na to není žádná příručka, na to není žádný návod. Na to musíte být kreativní, na to musíte mít inspiraci. A to je to, k čemu jsem se chtěl dostat, protože celý SEO je dneska o tomhle tom, celý SEO je právě o tom link buildingovým nápadu. To všechno, o čem jsme se bavili doteď. Tak. To prostě umí udělat každý podle nějaký šablony, podle nějakého checklistu 1, 2, 3, mám tam title, jasně, mám klíčový slovo, jasně. Jo? Ale prostě to dělají všichni, takže všichni prostě jsou na stejné úrovni v těch konkurenčních oborech. A teďka je důležitý ten nápad, jak prostě se dostat vejš, jak nabídnout těm uživatelům něco víc, než mají ostatní. Jak prostě se stát populárním, jak zařídit, aby se o vás psalo, aby se o vás mluvilo. Jo, to je to SEO dneska. Takže proto říkám, SEO dneska není vůbec pro programátory. SEO je prostě pro kreativce, pro marketáky, nevím, pro blázny. Úplně poslední slide, co tady mám, myslím, že už taky máme jako poměrně čas, že jo, na tady. Tak je, jsou nějaký poznámky k etickému SEO. Jde o to, že spousta metod, které můžete jako použít, jsou nepovolený a vyhledávače vás za to můžou jako poměrně rychle zatípnout. Jo. Takže typickým nepovoleným černou takzvanou drag-head technikou je neviditelný text, kdy prostě do webu nacpete 100x slovou lednička a skrejete to přes tvé, nebo to uděláte jako bílým písmem na bílým pozadí. Takže uživatelům to jako nevadí, ale ty vyhledávače to samozřejmě vidějí. Jo.
tohle sto, když na tohle sto vyhledávač přijde, tak vás jeho administrátoři bez znalosti okamžitě zatíchnou, vykopnou celý web vyhledávání a budete mít hodně velký problém se tam dostat. Zejména u e-commerce řešení, které jsou 100% závislí životně na tom, jestli se těch vyhledávačích zobrazují nebo ne, tak to prostě znamená konec, to krachujou. Jakmile prostě někdo zatíchne, zabanuje, tak prostě můžou zabalit celý svůj kšeft. Jo? To samé je Cooking, kde se detekuje nebo zjistíte, že k vám přišel robot vyhledávače a podvrhnete ho úplně něco jiného, než zobrazujete běžným uživatelům. Link farmy jsou weby, které jsou nemají žádný vlastní obsah, jsou k ničemu, jsou jich tisíce a jejich jediným jako účelem je odkazovat navzájem mezi sebou. Čímž se jakoby vytvoří hromadně mezi sebou poměrně velký rank a ten pak se vrhne hromadně na ten nějaký jeden váš cílový web. A poměrně jako populární záležitostí dneska jsou takzvaný generovaný weby, kde je vlastně na základě nějakého seznamu klíčových slov a nějakých základních znalostí gramatiky jazyka se generují prostě tisíce miliony naprosto nesmyslných stránek, které jako nemají žádný jako význam, ale algoritmicky nejdou odhalit, protože se splňují prostě všechny pravidla algoritmický pro gramatiku běžného jazyka. To znamená, že běžný vyhledávače vůbec neodhalí. A přitom jsou nesmyslní a umisťují se výborně právě na ty konkrétní fráze a pak většinou slouží k tomu, že se tam pak dají nějaký nevím, reklamní pruhy od Google nebo od někoho a ty lidi se tam proklikávají, vydělávají tím hrozný prachy. Jo, takže, no. Jestli se chcete teda ten neviditelný text, když si třeba udělám nadpis obrázkem a pak tam dám jako nadpis neviditelný, je to chyba velká. Ne, není to vůbec chyba, jde o to, že než vás jakýkoliv vyhledávač zatípne, tak nikdy to nedělá automaticky. Vždycky na to koukne člověk, administrátor, a to soudí, jestli je to opravdu jakoby nedovolená praktika nebo není. A samozřejmě není nikde naprosto přesně výčtově řečeno, co je povolení, co není. Ta hranice tam je jediná. Co je dobrý pro uživatele, je dobrý pro vyhledávač. Co děláte jenom kvůli vyhledávači a ne kvůli uživateli, tak to je špatně a za to vás týpne. Jo, to je ta hranice, která tam je. Čili typicky tady to se uvádí fakt ve všech příručkách, prostě jakmile je schovaný nadpis a místo něj tam je prostě nějaký obrázek, třeba logo, tak to je naprosto legální praktika, protože prostě to je jenom prostě nahrazení grafický něčeho. To jako jednou Google Tuto, jako kvůli čemu jinému by to bylo. A to se napsal sedmá, co se mě nezobrazil. Tady jako těch možností je víc, jako třeba tady samozřejmě, tam je zásadní podmínka, že na tom obrázku musí být přesně nebo plus minus to samé, co je v tom textu. Pokud mám prostě na tom obrázku jenom logo firmy a pokud mám prostě, já nevím, stokrát slovo lednička, tak jako něco špatně. Jo. Pokud je úplně přesně takhle, tak to nedovolená praktika není. Tak, poslední, co tady je, tak jsou nějaký zdroje, já vám pak tady nechám vlastně tu prezentaci, tuším, že ji máte někde jako možnost pak si jako stáhnout, předpokládám. Takže samozřejmě musíte opisovat, co to nějaký zdroje o SEO. A vlastně, no ještě nějaký anglický. A tímhle s tím vlastně já jsem tady skončil, tak já vám tady děkuju za pozornost. Kdybyste měli jakýkoliv dotaz, tak samozřejmě tady e-mail, tichý, já mám samozřejmě sami. Díky.